z hlídače spodních vod se najednou stane... Vítám vás v Karlových Varech, šéfe. Bohatý dědic hotelu. Jsem milionář! Teď už jen zbývá nepodlehnout lákadlům prolhaných podvodníků. Tady to podepiš a prachy jsou tvoje. Česká bláznivá komedie. Já ho roztrhnu jak hada! Ještě větší blbec, než jsme doufali. V pátek ve 20:20 na Joy Family.